pohádek je paráda a když je vypraví Petr, tak je to ještě větší paráda. Parádní pohádky. Já bez pohádky neusnu. A co vy? Ano, máme tu další parádní pohádku. Takže, dámy a pánové, milé dětičky, vážení rodiče a všichni, kdo máte rádi pohádky, ta dnešní pohádka se bude jmenovat Jak si obr nevěstu hledal. Přesně tak, o obrech to dnes bude. Obři jsou úžasná věc. Mimochodem, nevím, či víte děti, ale pro děti jsou všichni dospělí jako takoví obři, tak strašně velcí, někdy až moc velcí. A naopak, pro dospělé jsou často malé dětičky jako takoví skřítci, takové mrňata. Ale takový skutečný obr, o kterém budu nyní mluvit v dnešní pohádce, tak tento pohádkový obr je opravdu moc velký. Je větší než dům, nebo možná i 2 domy. Vždyť poslouchejte. Už se těším na dnešní pohádku. Kde bylo? Tam bylo. Za 7 horami a 7 řekami. Tam, kde se voda sypala a písek se lil velmi daleko v takové té pohádkové krajině. Tam bylo jedno malé městečko. Měli tam svého starostu, který se o to městečko staral. Bylo to tak malé městečko, kde každý každého znal. A když se něco událo, hned to všichni věděli, takže se tam nic nedalo utajit. No a toto městečko bylo něčím opravdu výjimečné. A to tím, že vedle tohoto městečka byla velikánská louka a za tou velkou loukou byl velikánský kopec a v tom kopci byla jeskyně a v té jeskyni byla tma. Ano, teď se určitě ptáte, tma? To není nic výjimečného. Jenže ta jeskyně nebyla výjimečná tou tmou, ale tím, že v ní žil obr. Ano, žil v ní opravdu obr a jmenoval se obr Dudrák. A tento obr Dudrák byl takový obr, že kromě toho, že byl opravdu veliký, byl totiž velký jako skříň a vlastně ještě větší. Byl velký jako nákladní automobil. Ani to není to pravé přirovnání. Byl velký jako 3patrový dům. Jo, byl to opravdu velikánský obr. A proto se jmenoval Dudrák, protože byl velmi dudravý. On například hned jak vstal, hned dudral, jsem hladový, dal bych si něco na zub a zase tu nic nemám. Hned po ránu takhle dudral, nebo ku příkladu šel po louce, stoupl do něčeho mokrého a hned začal dudrat. To ne, něco mokrého mám na noze, teď budu mít lepkavou nohu, to nemám rád. A takhle stále dudral. No a to, že bydlel vedle toho městečka. To samozřejmě celé městečko vědělo, protože ten obr toho pravidelně zneužíval. Každý den chodil k městečku, posadil se na louku u městečka a hlasitě dudral. Já jsem tak hladový, dejte mi něco jíst, protože jinak sním někoho z vás. Nahlas dudral obr. Tak to tím dudráním otravoval celé to městečko. Starosta toho městečka však byl chlap na správném místě. Byl to prostě takový starosta, který se staral o ty lidi v tom městě. A záleželo mu na nich. A protože starostovi záleželo na tom, aby ten obr Dudrák v tom městě nic nezničil a aby nikoho nesnědl, musel rychle jednat. Také mu vadilo, že ten obr, když tam tak seděl vedle toho městečka a dudral, tak on měl takový hrubý, dunivý hlas, že všechno dunělo. A ten hlas měl tak dunivý, že když dudral, tak na všech domech se třásla okna. Všude se to tak strašně ozývalo, že ten starosta viděl, že musí něco vymyslet, že musí udělat něco takového, aby ten obr Dudrák co nejdříve odešel. A tak mu každý den, aby se ho zbavili, dali nějakou kravičku, ať spapá, nebo ovečku, ať spapá, nebo mu dali cokoliv jiného, ať papá. Cokoliv, aby se ho zbavili. A tak se tento obr Dudrák naučil chodit dudrat k tomu městečku každý den. Věděl totiž, že tam dostane jídlo bez práce a nemusel se vůbec namáhat. Vždy jen zadudral a dostal jídlo. Jednou se však ten obr vzbudil v jeskyni, poškrábal se na zádech, na zadku, na nohou a všude možná kde dosáhl. A jelikož byl strašně veliký, tak věřte tomu, že tam bylo co škrábat.
No a když se doškrábal, tak se zamyslel, a proč já mám pořád chodit něco schánět jíst? Vždyť já bych si mohl najít ženu a ta by mi přece vařila, ta by se o mě starala, to je nápad, tohle já opravdu udělám, řekl Obrdudrák. Rozhodl se tedy, že si najde ženu. Jenže, kamarádi moji milí, kde najde Obr tak velikou ženu? Tak veliké ženy nebývají úplně běžné. Tak veliké ženy jako Obr nebyly. On byl asi i poslední Obr, jaký existoval široko daleko. A tak věděl, že jediné místo, kde může jít hledat ženu, bylo? No, kde si myslíte? No, přece v tom městečku. A tak přišel jednoho dne do toho městečka, zase si sedl ke kraji a hlasitě dýchal, aby si ho tam hned všichni všimli. A tak to tam seděl, až vyšel starosta a řekl: Obr, co ty tady zase opruzuješ? Zase jsi hladový, řekl nespokojeně starosta. Ne, dnes nejsem hladový. Teď jsem nepřišel kvůli jídlu, odpověděl mu Obrdudrák. A starosta řekl nervózně: Ale no tak, Obře, tak tedy řekni, co chceš. Nemůžeš sem každý den takhle chodit. Lidé se tě bojí. Děti si nemohou hrát venku na louce, protože by si je zašlápl. Co od nás tedy chceš? Mluv, naléhal na něj starosta. Prosím, řekni a už jdi pryč, plakal tam starosta. A Obr mu řekl: Chci se oženit, chci si najít ženu a chci, aby byla z vašeho města. Najdi mi nějakou ženu a dám vám pokoj, řekl Obr. Starosta vykulil oči, protože věděl, co to znamená. Kde on najde ženu pro Obra a ještě dobrovolně? Řekněte mi ženy, která z vás by si chtěla vzít dobrovolně Obra? Vždyť to nebyl žádný milionář, že by to byla polehčující okolnost. A ani neměl jachtu nebo drahé auto, ani fešák to nebyl. On byl zkrátka jen Obr, který smrděl, byl velký, chlupatý, měl ošklivé shnilé zuby, které mu strašně páchly. No v krátkosti ten Obr pro ženu nebyl žádná výhra. Rozumíte? Jakože nebyl to chlap k pohledání. On však chtěl ženu a starosta to viděl. A tak starosta zůstal řádně zaskočen. Kde on tomuto Obrovi najde ženu? Jediné však, co mu zbývalo, bylo s Obrem souhlasit a tak mu řekl: Dobře, Obře, dobře tedy, ale nech nás to promyslet a přijď zítra ráno. My něco vymyslíme a tady máš zatím ovečku, aby ses nasytil, řekl starosta a dal Obrovi ovečku. A Obr ji samozřejmě hned snědl, měl jí tak pod jeden zub a hned potom řekl: Dobře, starosta, ráno přijdu a už se těším na nevěstu, řekl a odešel. Starosta večer svolal obyvatele celého města a řekl: Tak, dámy a pánové, vážení obyvatelé tohoto našeho krásného roztomilého městečka, určitě jste už slyšeli, co chce náš soused Obr. Chce ženu a prý ji máme najít z našich dívek a žen. Tak ruce vzhůru, která se dobrovolně hlásí, že by chtěla být ženou Obra. Samozřejmě, co myslíte? Kolik rukou se zvedlo? No přece žádná. Nikdo nechtěl být ženou Obra. Toto nebyl Justin Bieber nebo Leonardo DiCaprio. Byl to jen ošklivý, smradlavý Obr. A tak přemýšlel starosta. Přemýšlel, co má udělat, protože věděl, že už ráno slíbil Obrovi ženu. A tak prosil: Lidé, prosím vás, mějte rozum. Někdo se obětujte pro dobro celého města. Všem ve městě by to pomohlo. Prosím, najde se někdo. Jenže žádná maminka nechtěla dát svou dcerku Obrovi. Ani žádná svobodná holka, která už maminku například neměla, ale žila v městečku a neměla muže, ani taková nechtěla jít za Obra. Raději bude sama. Ano, někdy je ženám lépe samým, však ženy. Ale ne o tom jsme dnes chtěli mluvit. Nikdo se nechtěl obětovat a tak starosta popřemýšlel a řekl: Poslouchejte mě. A co kdybychom Obra přelstili, řekl starosta. A všichni byli samozřejmě hned zvědaví, jak to myslí. Starosta vykřikl: Mlynářko, kde jsi?
No, nedovedl ji tam pohledem najít. V té obci byl totiž mlýn a v tom mlýně žila mlynářka, která měla strašně, ale že velice upovídanou dceru. Až tak upovídanou, že si ta dcera ještě dosud nenašla manžela. A upřímně, s takovým podříznutým jazykem by si ho ani nikdy nenašla. Jedině, pokud by byl hluchý. Tehdy by to možná vydržel. A tak starosta vysvětlil obyvatelům města: zkusme nabídnout Obrovi mlynářčinu dceru. On by nám ji po pár dnech přinesl zpět a poprosil by nás, abychom si ji vzali zpět, jen aby se jí zbavil, a my tak učiníme, jen pokud nám slíbí, že nám už dá klid. Zkusme to. Všichni se zamysleli a řekli: ano, to je dobrý nápad, starosto. Tato dcera mlynářky se jmenuje Dorota. A je to v skutku řádná sekira. Tu je třeba dát Obrovi. Šli tedy do mlýna, vysvětlili mlynářce, o co jde, a řekněme si upřímně, mlynářka byla nadšená. Když si totiž představila, že se zbaví dcery, moc dlouho nepřemýšlela a souhlasila, a tak mlynářčinu dceru Dorotu pooblékali. Oblékli jí krásné šaty, aby to byla pěkná nevěsta, a druhý den ráno ji připravili u kraju pole. Dorota byla ovšem také velmi dudravá. Všichni se už neuměli dočkat Obra, protože Dorota hned všechny skritizovala. Dudrala na všechno. Prý co jí to dali za šaty. A co to má znamenat? Že ona tady má stát jako takovej kůl v plotě. Nadávala, že jí alespoň mohli dát křeslo nebo trůn a tak dále a tak dále. Ona byla prostě taková tlamatá. A najednou se zpoza lesa vynořil Obr a pomalu se přibližoval k Dorotě. Ta tam jen naštvaně seděla, nervózně si dupkala nohou a dudrala: no a kdo to vlastně má přijít? A kdy přijde? Nějak mu to trvá, ne? Chce mě tedy za manželku, nebo mě nechce za manželku? Obr přišel až ke starostovi a ptá se: tak starosta, splnil si svůj slib? A starosta nadšeně řekl: ano, máme pro tebe skvělou nevěstu, dobrovolně a ráda si tě vezme. Ať se líbí, to je Dorota, mlynářčina dcera. Dorka se podívala na Obra a hned spustila: Milánku můj, fuj, ty ale páchneš. No tak tohle, Milánku, nepůjde. Takhle já s tebou bydlet nebudu. Vždyť se podívej na sebe. Cítíš se ty vůbec? Kdy jsi naposledy myl zuby? A kdy nohy? A břicho? No tedy fuj, to je tedy smrad. Toto takto ale nepůjde, Milánku. Počkej, když přijdeme domů k tobě do jeskyně. Máš tam vůbec uklizené? Kdy jsi to tam naposledy luxoval? Pustila se do něj Dorota. Normálně mu až oči vyběhly z jamek. Tak se lekl, ale řekl si, že to nějak vydrží. Věřil, že Dorotu to po čase projde. Podal jí tedy dlaň. Dorka mu vylezla na dlaň, protože on byl tak velký, že Dorota byla akorát do jeho dlaně, a řekl jí: jdeme domů, choti. Tak to rázně zavelel Obr a odkráčel domů. Chudák to ještě nevěděl, že to bylo naposledy, kdy se u Doroty dostal k slovu. Ta ho totiž celou cestu kritizovala. Jak to kráčíš, toto co má znamenat, ale okamžitě musíš chodit opatrněji, co ze mě chceš duši vytřást, hučela do něj Dorota. A hučela. Asi to někteří chlapi znáte také z domu, že? Ale pojďme zpátky k příběhu. Obr šel tedy domů a celou cestu ta Dorka do něj hučela a hučela, kritizovala, až přišli do jeskyně. Ale Dorotčine kritizování nepřestávalo. Hned ho sprdla za to, jaký tam má binec. A prý ty pavučiny jsou hrůza. A kdy naposledy pral záclony? A co ty koberce? Proč tam vůbec nejsou? A ať on pěkně zapomene, že ona mu bude dělat služku. Ona mu tady nebude dělat maminku, tam prý od nynějška budou jiná pravidla. A takhle se začala rozkřikovat, až si Obr po pár hodinách řekl: dost. Druhý den ráno, ale hned ráno, Obr přinesl Dorotu zpět a zavolal starostu. Starosta přišel a zeptal se překvapeně: ahoj, Obr Dudrák, slíbil si, že pokud ti najdeme ženu, dáš městu klid. Co se děje, že jsi tady opět?
A obr jen vyčerpaně odpověděl: chci ji reklamovat. A starosta řekl: reklamovat manželku? No, ale manželka se reklamovat nedá. To si jak představuješ? Kde si myslíš, že jsi? V obchodu s koly nebo co? Obr však hned odpověděl: ale já ji už nedokážu poslouchat, vykřikl a rozběhl se pryč a Dorotu tam nechal stát u starosty. Ta se jen otřásla a znechuceně řekla: zbabělec jeden, a odešla zpátky do mlýnu ke mlynářce. Ta se určitě také nepotěšila, neboť doufala, že se dcery zbaví na delší dobu. Obr však odešel, co odešel, on doslova utekl. A tak se celé město těšilo, že se zbavili obra. Jenže ne nadlouho. Obr si zanedlouho každý den opět začal chodit brát jídlo a tak mu ho museli pořád dávat. Tam kozičku, tam nějakou ovečku, nějaké pytle jídla, které se sbíraly ve městě. Ovšem takhle to již opravdu déle nešlo. Jídlo jim pomalu, ale jistě docházelo. Obyvatelé města neměli 1 000 000 ovcí, 1 000 000 krav. Takový obr, věřte tomu, ten měl řádný apetit. I 2 až 3 ovce na posezení uměl spolknout a tak museli hledat opět řešení, jak obra Dudráka dostat z té vesnice pryč. V jeden den přišel však obr a řekl: starosto, já chci ženu. A starosta mu říká: obr Dudrák, ale vždyť jsme ti už jednu dali a tobě se nelíbila. A obr řekl: ano, ale já chci novou ženu, takovou, co nebude tak upovídaná. A starosta mu říká: obr, a co ti ji nakreslím? No tak obře, nedělej nám to. To se takhle spěchem nedá? Víš ty co? Jdi prosím zpátky do své nory, do své jeskyně a přijď zítra. My něco vymyslíme, řekl starosta. Dobře, ale pokud nebudu mít zítra ženu, se kterou budu spokojen, tebe osobně sním, řekl starostovi obr a odešel. Starosta se okamžitě rozběhl do města a hned opět svolal všechny obyvatele. Všichni také přišli a tak jim řekl, jaká je situace, že obr chce novou ženu, ale už ne Dorotu. Vždyť kdo by Dorotu chtěl, že jo? Nicméně, starosta vysvětlil lidem ve městě, že musí rychle najít nějaké řešení, jinak ho obor sní a pak postupně i všechny ostatní. Všichni proto usilovně přemýšleli, nevěděli, co udělat, jak to vykoumat, jakou ženu dají obru Dudrákovi. Když tu najednou vstal hospodář Honza, který pořád celý den jen na louce seděl a hlídal ovečky a jen tak do ticha hleděl, a v skutku to byl moudrý člověk. Ten, když jednou něco řekl, vždy to mělo hlavu i patu. A on se najednou postavil a řekl: starosta, já mám nápad. A starosta nadšeně vykřikl: výborně, Honzo, mluv, ty máš vždycky dobré nápady. A tak Honza pokračoval: právě teď přišel do našeho města cirkus. Co kdybychom to s cirkusem nějak dohodli? Navrhl. Starosta ovšem říká zklamaně: co cirkus a cože je zde cirkus? Dáme mu zahrát představení a tím tam sežere žirafy, slony i zebry. To by nám nepoděkovali. Víš, jaká by to byla špatná reklama pro naše město? Celý svět se nám bude smát. Avšak hospodář Honza říká: ale ne, starosto, takhle jsem to nemyslel. V cirkuse přece mají opice. A ty se umí spoustu věcí naučit. Co kdybychom převlékli jednu opici za dívku, dáme jí hezké šaty a předáme jí obrovi. Opice maximálně tak sem tam zaječí, ale moc nemluví. Ta by se obrovi po zkušenosti s Dorotou určitě líbila, řekl Honza. A starosta nadšeně řekl: to je dobrý nápad, Honzíku, to je výborný nápad. A tak utíkali do cirkusu a dohodli se s principálem cirkusu. Principál cirkusu děti, to je ten, který to tam celé řídí a šéfuje tomu cirkusu. To je vlastně jako ředitel cirkusu. A tak mu vysvětlili, o co jde. Ten samozřejmě všechno rychle pochopil. A jelikož měl 10 opic, tak jednu takovou největší jim prodal.
A oni tu opici oblékli do krásných dlouhých šatů, umyli, vyčesali, dali jí velikou mašli, udělali jí make-up. A teda řeknu vám, že z ní nakonec byla docela parádní kočka. Po 3 pivech. I já bych si dal říct, taková kočka to byla, přátelé. Přichystali ji tedy ráno na pole u města. A dobře udělali, protože hned i přišel Obr Dudrák. Tak co starosta? Našel jsi mi novou choť? Zeptal se nedočkavě Obr. A starosta nadšeně odpověděl: Samozřejmě, Obr Dudrák, máme pro tebe nejlepší dívku ve vesnici. Velmi nám tady bude scházet, ale co bychom pro tebe neudělali? Dáme ti ji za ženu, ale prosím tě, buď na ní hodný, řekl starosta. Zahrál to v skutku hezky a Obr zvědavě stál a díval se na svou novou ženu a čekal, jestli něco bude povídat. Ale tato byla zcela sticha a těmi krásnými namalovanými očky s velkými řasami jen mrkala na Obra. A tak, přátelé, jestli mi budete věřit nebo ne, Obr se hned na první pohled do té nové ženy zamiloval. Líbila se mu, byla sticha a byla milá. To máme my, chlapi, rádi. A tak si ji vzal do ruky a odešel s ní do svého příbytku, do své jeskyně. Tam první, co opice udělala, bylo, že mu začala drbat nohy, záda, drbala ho za uchem, byla zkrátka úžasná. To, co se naučila v cirkusu, to všechno dělala. Jezdila na kole, žonglovala a Obr se jen smál. Běhala, skákala a Obr Dudrák vám vůbec nespatřil, že to není holka, ale opice. Tak byl s ní spokojen. Každý večer ho drbala za ušima, spolu si vařili, spolu chodili ven. Byla veselá, do ničeho mu nemluvila. Prostě to byla ideální choť. Obr byl tak šťastný, že už ho ve městě nikdy neviděli. A tak starosta s obyvateli města s Obrem vypekli a Obr ten s ní žije možná ještě dodnes a myslí si, že je to ta nejlepší holka z města. A v skutku možná i byla. Haha, ne, samozřejmě jen žertuju. Důležité je jenom to, že Obr byl spokojen, starosta byl spokojen a městečko mělo klid od Obra Dudráka. Dodnes žijí spolu šťastně v sousedství. A co z toho vyplývá, děti? Někdy opravdu umí být muž šťastný ve vztahu i s pořádnou opicí. A nebo možná je to i naopak. A tak zazvonil zvonec a pohádky byl konec. Milé dětičky, přeji vám, abyste si dobře odpočinuli. Je čas jít na kutě. A decka, pozor na obry, mějte raději vždy po ruce nějakou tu opici. Papa a hezký sny. Svět pohádek je paráda a když je vypraví Petr, tak je to ještě větší paráda. Parádní pohádky.